I v úterý se na vás těšíme v přehledu dne. Svátek má Aneta. Řekneme si, kolik jich v Česku bydlí. Povíme si jenom faktu o tom, jak nás výrobci balené vody podvádějí, nebo 14 šílených faktů o nás, o kterých jsme netušili. A povíme si víc o dnešním Mezinárodním dnu proti homofobii, aktuální zprávy, počasí a zajímavosti. Ve večerním přehledu dne. Dnes v 19.55 na twitch.tv kanál Dámo zprávy.